Mladí i staří, intelektuálové, vojáci, umělci i starostové manifestovali, aby dali všem naději na mír, svobodu a skutečnou demokracii. Nechceme, aby se historie opakovala. Nechceme, aby český národ byl komplicem rozhodujícího kroku směrem k jaderné katastrofě. Instalovat tento radar je sebevraždou. Tady radar nechceme! Jsme Davidové bojující proti Goliášovi. Ani vyhrožování, pomluvy a manipulace informací nás nezastaví. Každý z nás může a musí být protagonistou tohoto důležitého historického okamžiku. Jsme si jisti, že to je jen začátek velkého pochodu směrem ke svobodě.